Bratka, vole. Jak napodobuje. On to má na jedný jako slidě. On je za rohem, vole. A to vidím. Pauza, vole, pauza. No, vole, pauza. Teď je pozdě, vole. Nedokončený turné. Máš ještě pětku? Neměla na to. Ještě jednou, vole. Ještě jednou. To bylo zblesno, ale ty vole, já mám fakt úplně křeče, tyjo. A Monka, jak to poctivě dojede. No, protože ten Kučerava, ten se ani nezatlení nic, ten furt jede, ne? Chvíle, jsem musel soustředit, to bylo rád. Ten až to uvidí, vole. Jsi byl B nebo na vedy, ne? Na vedy, ne? To už nebude. Ahoj, Vetko! Čau, píčo. Čau,
Ivetku Čoupič, jo? Jsi chtěla říct ahoj Peťo Čoupič, jo? Ne, to by mi nežek, teda. Přestal by mě prostě zdravit. No, zdarma.